velký M. Ne, Kájo, mléko není jméno. Dana pije mléko. Ale je to věta. Ano. Je to věta, je na začátku věty si píše velké písmeno. Tak, Pašíku, řekli jsme si, že když spojíme body, jakýkoliv, třeba řekněme bod A a B, tak nám vznikne... Úsečka. Aha, když ji spojíme tím pádem přímou čarou, tak máme úsečku a ta úsečka se jmenuje, pokud ty body jsou A a B, tak úsečka se jmenuje... A B. Výborně. A nebo B A. A nyní, teďka, když budeme mít, tak máme úsečku A B. A když to na obě dvě strany prodloužíme, tu čáru, tak dostáváme přímku, která prochází body A a B. Ano? Zkusíme si to narýsovat. Nekončí, Majko. Ano, Dana, já se podívám. Nekončí tam, kde je A a B, ale jde přes to. Tak, přesně tak. Tak si to zkusíme narýsovat. Narýsuj mi úsečku KL. Výborně, Kájo, Dana pije mléko, super. Ale co má být na konci, jsme říkali? Úsečku. Takže jsi říkala úsečku? Úsečku, ano. Narýsuj mi přímku, která se bude jmenovat třeba M. Výborně. A M. Přímka, která se jmenuje M. Na té přímce mi vyznač bod B. Ještě jeden, ano. Bod B. Tak. Bod C leží mimo přímku. Mimo přímku, tak, kam pak ho napíši, namaluješ? Tak dobře, nad přímkou, mimo přímku, leží bod C. Tak, křížkem, výborně, bod C. Tak, a teďka si ještě ukážeme. Třeba jedním bodem můžou procházet dvě přímky. Bodem K prochází dvě přímky. Jedna a druhá. Ano. A teďka se zkus podívat, ano. Jirka měl narýsovat dvě přímky, které procházejí bodem K. A Pavel měl narýsovat přímky, které procházejí bodem L. Co myslíš? Kdo z nich udělal ten úkol správně? Je správně takhle, že to prochází bodem K? A nebo takhle to správně prochází bodem? Takhle. Takhle. A proč pak si myslíš? No, protože tam je takhle, že to prochází. Přesně tak, protože to musí ležet na těch přímkách, že jo? Tady ten bod K leží úplně mimo. Typa, Jirka to měl špatně. Jirka to měl špatně. A Pavel to měl dobře. Pavel, takže správně to narýsoval. Tak a teďka zkus mi udělat tenhle ten úkol. Ano? Narýsuj přímky P, K, T. Uh-huh. Potom na přímce. Tak to dále, ne, to nakreslíš to do sešitu, ano, v klidu. Na přímce. Přečti ty to zadání, Vašičku. Jmenuji si přímky P, K, P. Uh-huh. Na Vašíku další, co tam máš dál napsáno? Na přímce P, business bod A. Na přímce K, business bod N. No. Na přímce C, business bod C, D, E. Tak. Je,